Rychlé české zprávy. Změna času. V noci ze soboty na neděli začal v Česku platit letní čas. Hodiny se posunuly o hodinu dopředu. Kvůli změně času měly zpoždění noční vlaky, autobusy i tramvaje. Změny času mají také hodně odpůrců. Podle nich zhoršují zdravotní i psychický stav lidí. Doktoři a psychologové říkají, že na změnu času si hlavně seniori a děti zvykají asi týden. Exploze v chemické továrně. V pátek dopoledne explodovala nádrž v chemické továrně v Kralupech nad Vltavou. Je to nejtragičtější průmyslová nehoda v Česku za posledních 50 let. Při výbuchu zemřelo 6 lidí. Továrna v Kralupech je jedním ze dvou míst, kde se v Česku zpracovává ropa. Při explozi neunikly do okolí žádné nebezpečné látky. Důvod, proč se nehoda stala, vyšetřuje policie.